večer. Já vás vítám na dnešní přednášce a besedě. Samozřejmě vítám pana profesora Čechuru. Dobrý den, dobrý podvečer. Pan profesor Čechura je naším nejvýznamnějším představitelem mikrohistorie, což je obor historie, který se zabývá konkrétními osobami z nižších tříd, nižších vrstev. A díky své publikační činnosti samozřejmě, která je velice rozsáhlá, a dnešní přednáška a beseda by se měla týkat žen, počínaje svatou Ludmilou, jestli se nepletu, Anežkou, středověk a raný novověk. A jak ty těžké doby asi působily víc na ženy než na chlapy, a takže pan profesor nám potom o tom podá podrobnou zprávu. Vážení přátelé, já si myslím, že název té přednášky nabízí víc, než vám mohu říct. Myslím si, že to je tak trochu proto, že vlastně ten středověk temný, nebo pro někoho nemoc temný, nenabízel mnoho možností pro ženy, ale také pro některé muže. Přesto se o to pokusím, když dovolíte. Možná, že nevíte, já jsem to také dlouho nevěděl, že nejstarší zmínka o ženách pochází z roku 631 po Kristu a že je dílem franského kronikáře Fredegára. Tento bohulibý kronikář zaznamenal franského kupce Sáma, který v době, kdy porazil Franky v té slavné bitvě u Bogastisburgu, dodnes se neví, kde ta bitva byla, údajně mohla být někde u Domažlic, na vrchu Tuhošť nebo v tom okolí. Ten jako nejstarší zaznamenal právě ženy v okolí franského kupce. Mimochodem, píše o tom jako první a možná jediný František Palacký, který věděl všechno, jak víme. Čili tam je známá věc, nebo možná tolik neznámá, že franský kupec Sámo měl 12 manželek. To znamená, že on pěstoval jakousi polygamii a bylo to zřejmě součástí té společnosti, ve které žil. Jsme v 7. století, 631 po Kristu. A tady bychom si možná mohli uvědomit i ten fakt, že ta doba byla taková silně odlišná od toho, co si představujeme, že třeba ten raný středověk představoval. Jo, byl takový židovský kupec, Ibrahim ibn Jakub, který zaznamenal, jak vypadala Praha před rokem 1000. Nejde o to, jak ta Praha vypadala, ale o to, co se dělo vlastně v tom podhradí. On zaznamenal, že tam byly velké trhy s otroky. Čili ta společnost raně středověka, možná ještě starší než raně středověka, se vyznačovala tím, že právě obchod s těmi lidmi tady velice kvetl. Což je zajímavý moment. A možná, že jste zaznamenali, že existuje takový městys na Moravě, který se jmenuje Otrokovice, anebo vesnice ve východních Čechách, která se jmenuje Moravany, anebo Uherče. No to byly vesnice, které byly sestaveny vlastně ze zajatců otroků, kteří tam byli přesídleni ať z Moravy, nebo tedy z Uherska. Protože ta kořist se spočívala nejenom v tom, že sebrali někde nějaké zlato, stříbro a drahé kameny, ale že přihnali sem také lidi, protože od středověku se ví, že vlastně bohatství té společnosti nejsou jenom ty drahé kovy, ale prostě je to živá síla, jsou to lidé. Čili já jsem hluboce přesvědčen, že ty moravské otrokovice pochází od toho otroctví, jako jak bychom to jinak vysvětlili. Čili vidíte, že ta doba úplně nejstarší je taková trošku jiná, než bychom si představovali, nějakou praslovanskou demokracii nebo něco na ten způsob, jak nás to naši předkové někdy se snažili naučit. Já myslím, že to byl velký mýtus. Ale to není podstatné. Čili jsme v 7. století a dostáváme se trošku do toho historického času, který samozřejmě je symbolizovaný tím, že se tady objevují již první skutečné ženy. A já si myslím, že je velmi zajímavé to, že vlastně v té nejstarší dějinné fázi, to znamená, že jsme 9. 10. století,
že tam je velké množství silných žen, které zásadním způsobem ovlivňovaly běh tohoto státu, nebo toho raně přemyslovského státu. Ať ho bereme, že byl ve středních Čechách, nebo potom, že měl, dejme tomu, větší část Čech. Což je, myslím, velmi zajímavé už z toho důvodu, že vlastně ta následující doba už nepřináší tak silné ženy, jako vlastně byly na tom dějiném počátku českého státu. Čili nepředstavujme si to, že to je nějaký lineární trend, že prostě ty silné ženy se vyskytují vždycky. Ne. Oni se vyskytují tu a tam, a potom je dlouho nic a zase se vyskytují. Já myslím, že je zajímavé a ty dějiny právě ukazují, že ten vývoj není nějaký přímočarý, ale že prostě má řadu svých takových zákrut a nějakých překážek pro další vývoj. Samozřejmě, když takto o tom hovořím, tak musíme si vzpomenout na svatou Ludmilu. A zase musíme vidět, že ta byla původně pohanskou kněžnou, která teprve někdy v tom roce 885 zavítala s Bořivojem na bájný Velehrad, dodnes nebyl nalezen, což je zajímavé, protože všichni víme, že na Moravě je klášter Velehrad, založen 1204, který, jak se někdy předpokládalo, byl jakýmsi dědicem toho velkomoravského Velehradu. Ono to asi tak úplně nebude. Ale ta Ludmila samozřejmě to byla zásadní figura, která ovlivňovala dějiny českého státu na konci 9. a 10. století. A důležitý je nejenom ten její život aktuální, ale i ten její život druhý a možná třetí. Protože nedávno bylo velké výročí smrti, že? V roce 923. A tehdy se nějakým způsobem také promítala ta její dějina existence vlastně nejenom v gotice, ale i v baroku a dokonce v 19. století, kdy byla velmi silná. A zase tady je jeden moment velmi zásadní, a to je dokonce konflikt dvou silných žen. Jedna už byla trošku křesťanka, a druhá patrně byla ještě pohanka. Čili ten konflikt samozřejmě Drahomíra versus Ludmila skončil špatně pro Ludmilu. A zase je zajímavé, že my známe dodnes, kdo byli její vrazi. Legendy toto zaznamenaly a víte, že byli jacísi vikingové, kteří ze Skandinávie se dostali třeba do Ameriky, ale oni se dostali také na Budeč. Ti vikingové se nazývají v kyjevské Rusi Variagové. A dodnes jsou známé osoby, které se jmenovaly Čta, Čtyra a Hněvsa. Možná, že se to něco vyslovuje trošku jinak. Ale to byli ti Variagové, kteří tu Ludmilu zavraždili. A samozřejmě nějakým způsobem to ten mladý přemyslovský stát muselo velmi silně ovlivnit, protože Ludmila velmi silně působila na svatého Václava. A mezi těma dvěma ženami byl velmi silný antagonismus, protože Drahomíra toto nechtěla. A nakonec vlastně z toho konfliktu vzešlo něco úplně, domnívám se, třetího, i když existence třetích cest je vždycky jaksi špatná a taková, řekněme, netransparentní. Čili z toho konfliktu vlastně se odstartovalo to, co se nazývá v 10. století ta říše těch Boleslavů. První, druhý, třetí. I když ten třetí to nebyl žádný kladný hrdina, protože podle všech známek se upil k smrti. Ale to se stávalo dnes, stávalo se to před 1000 let, jak víme. Čili ty obě dámy zásadním způsobem formovaly ten mladý český stát. A když si představíme ten raně přemyslovský stát, tak to skutečně byly střední Čechy. Tam je zase velká teorie, jestli to byly kmeny, nebo jestli to byl jeden kmen, který měl určité oddělení, nebo tak. Čili toto, a to já myslím, že na té historii nejstarší je velmi zajímavé, že tam se každých 20 let objeví nové názory a to, co
věřili historikové před 50 lety, za 50 let už vůbec neplatí. Je tam nová teorie, která za dalších, já nevím, 30-40 let zase padne. A to já myslím, že je na těch dějinách úplně nejstarších, to nejsympatičtější, protože tam není vlastně žádná jistota. Protože když čtete ty prameny, které proto jsou, a to jsou v podstatě jenom legendy, tam nejsou žádná data, to se srovnává plus minus, co se mohlo stát a nemohlo stát. Maximálně se to opírá o nějaké franské analysty, kteří viděli až do Čech a dokázali zapsat, že svatý Václav udělal to či ono. Že? Čili to jsou takové, myslím si, velmi zásadní věci, které nás nutí, abychom tu dobu 10. století, hlavně přemyslovského státu, vnímali tak jako mytologicky. Jo? To není jako, když si vezmete 19. století nějaké a teď z toho něco hledáte. Jo? Třeba teď Smetanu. A myslíte si, že byl takový či makový, že měřil 158 cm. Ale tahle doba, to 10. století skutečně nabízí velmi mnoho, řekl bych, i pro fantazii těch, kteří to nějakým způsobem vnímají. Což já myslím, že je velmi zajímavý. A když jsme v tom 10. století a tyhle ty dvě dámy trošku opustíme, tak tady máme jinou pozoruhodnou osobu a to je Přemyslovna mladá. Tahle ta dáma vyrazila k papeži někdy po roce 970, aby zajistila založení kláštera svatého Jiří na Pražském hradě. Ona, to je první známá osoba z Čech, která překonala Alpy, Brenner a dostala se až do věčného města, až do Říma. A skutečně vyjednala založení toho kláštera svatého Jiří na Pražském hradě. Což byla velmi stará a velmi zásadní instituce, protože si uvědomíme, že vlastně mužský klášter benediktínský byl založený v Břevnově, tedy relativně nedaleko, někdy v roce 993. Čili ona vlastně předešla to založení toho mužského kláštera. Ale současně se předpokládá, že tahleta dáma vyjednávala i založení pražského biskupství. Což byl velmi zásadní moment právě při té christianizaci Čech, že tady vzniká to biskupství. Ale pozor, je to zajímavý, důležitý, klíčový moment. Ale když srovnáte ty středoevropské země, Přemyslovce, Piastovce a Arpádovce, tak vy vidíte, že ty dvě sousední dynastie po této stránce těm Čechám velmi utekly. Protože ve Hvězdě bylo založeno kolem roku 1000 arcibiskupství. V Uhrách to arcibiskupství vzniklo také v té době, ale tady se muselo čekat, až se dohodne Jan s Karlem, Lucemburkové tedy, aby bylo povýšeno to staré biskupství na arcibiskupství. Proč to tak bylo? Na to existují různé teorie, ale jistotu prostě nemáme. Zdá se, jako by někdo brzdil to, aby ten český mohutný stát těch posledních Přemyslovců byl povýšen také do té roviny těch středoevropských výrazných monarchií. Čili to je velmi, velmi zásadní situace, kdy ta mladá se dostala až tedy do Říma a pozitivně se zase vrátila domů a byla první abatyší toho kláštera svatého Jiří. Dneska, když jdete na Pražský hrad, bohudík, který už tam nejsou ty zábrany nesmyslné, tak vidíme, jak ten starý klášter je zanedbán. Já pamatuju, když tam byla Národní galerie, to byla desítky let, a teď se teprve přemýšlí o tom, co se z toho stane. Že? Čili taková ta stopa té minulé doby se tam, myslím si, velmi, velmi poznamenala. A samozřejmě, když jdeme do chrámu svatého Jiří, tak tam třeba ostatky svatého Ludmily nacházíme. Myslím, že jsou tam i ty ostatky mladé. Čili vidíte, že to jsou pořád velmi významné klíčové figury a ještě pár jich můžeme nabídnout pro tu dobu následující, protože Přemyslovci, tam byla velká krize českého státu kolem roku 1000, Boleslav III., Boleslav Chrabrý a tak dále, tam byl velký konflikt mezi nimi, že Jaromír oslepen
a tak dále, to víme, tam byl velký konflikt, který vlastně vyústil onoho zase v onu dvojici, která se skýtá pod jménem Oldřich a Božena. To je velmi mytologická záležitost a myslím si, že také velmi dobře osvětluje tu dobu, jsme v 11. století, kdy tedy se do sebe zakoukali tito dva a přestože on byl ženatý, ona byla vdaná, jim to vůbec nevadilo. Že by navázali nejenom nějaký kontakt, budiš, to se stává i dnes, že? Ale v té době, kdy se nám zdá, že všechno muselo působit nějakým způsobem rigorózně a přesně, tak ono to tak nebylo. Ono to tak nebylo. A to byla klíčová situace, myslím si, i pro ten raně přemyslovský stát, i pro tu dynastii, že se tam objevila nějaká Božena, že vlastně ta dynastie neskončila někdy v tom 11. století, ale pokračovala vlastně až tedy do té olomoucké vraždy 1306. Což myslím je zajímavé. A v této situaci mě napadla ještě jedna věc. Ta Božena to byla neobyčejně přitažlivá figura i pro dobu daleko pozdější. Já jsem vám říkal, že vlastně ten život těch lidí má několik fází, nejenom ten jejich skutečný, ale i to, co bylo později a tak dále. Vzpomeňme na jistou, já se omlouvám některým, na jistou Barbaru Panklovou, která se posléze jmenovala Božena Němcová. A proč zrovna ausgerechnet ta Božena Němcová si vybrala, tedy to jméno té Boženy? Když o tom přemýšlíme, tak nás napadne, že to musí být tenhle ten neobyčejný život té prosté ženy, která kdesi prala někde na Žatecku prádlo, když tam český kníže přijel. A přeskočila jiskra a už to bylo. No. A myslím si, že ta dynamika toho vztahu někdy v tom 11. století nebyla vzdálena od toho, jak dynamický život byl jisté Boženy Němcové. Což je tedy zajímavá náhoda možná, ale já myslím, že to není náhoda. Čili to byla taková velmi významná situace. Uvědomme si, prosím, že tato byla prostá žena a tam byl přemyslovský kníže. Jo? Takže ta společnost byla stále nějakým způsobem otevřená. Když si představíte slavného kronikáře, synonymum kronikářství v Čechách je přece Kosmas. I tento děkan pražské kapituly byl zcela poctivě ženat. Ačkoliv normy církve toto nedovolovaly. A přesto on v té kronice vzpomíná na svou Božitěchu, kterou pohřbil někdy kolem roku 1070. Že on sám se dožil, říká se 80 let, a zemřel v roce 1125. Čili i z tohohle pohledu musíme se naučit vnímat tu společnost dřevní jako něco velmi otevřeného a řekněme flexibilního dnešního pohledu. Čili i ta Božena, myslím si, že to je velmi zajímavý moment a stejně tak se to potom projevuje dál, ale jak se rozvíjí ten přemyslovský stát, tak se domnívám, že pro ty ženy tam bylo čím dál tím méně místa, pro takovéto výrazné figury. Protože prostě ta přemyslovská knížata bojovala o svoji existenci už nejenom v rámci té české kotliny, ale už jaksi v rámci střední Evropy. A to já myslím, že je velmi zásadní situace. Právě tak jako věc jiná, když se podíváte na to, jaké ta přemyslovská knížata si vlastně brala za své manžely, co to bylo za ženy. A vy zjistíte možná s překvapením, možná ne, že vlastně většina z nich byla německého původu. Nebo říšského původu, abychom se drželi takto. Samozřejmě byly tam určité výjimky, byla tam nějaká polská stopa, uherská stopa, Rakousi a tak dále, ale tenhle ten trend tam prostě je. A pak se asi nemůžeme divit,
že se někdy předpokládá, že v tom 13. století, v tom velkém výboji přemyslovců, že se předpokládá, že u nich doma se mluvilo německy. Protože prostě ty princezny a královny byly německého původu. To si musíme říct otevřeně a myslím si, že to patří do českých dějin právě tak jako jaksi jiné momenty. A jsme někde na konci toho 11. století a přicházíme do toho století 12. A tam, já se přiznám, že nejsem schopen vyjmenovat všechna přemyslovská knížata z 12. století. Tam je skutečně velmi velký zmatek a ty konflikty mezi nimi a někdo vládnul 3 roky, pak 2 roky ne, pak zase nastoupil jiný přemyslovský kníže. To si všimněte, když se díváte i do rodokmenů, že jako je tam opravdu velký zmatek. A zase to ukazuje jednu věc, že ty dějiny v tom století předchozím byly jako vynalajnované a pak přichází období, kdy je tam, jak by řekl Shakespeare, zmatek nad zmatek, ale to není navždy, protože posléze přichází zase něco, co je velmi rovnovážného. A to je to, co se nazývá století posledních přemyslovců. A to už jsou králové, jsou to dědiční králové podle Zlaté buly sicilské, že? A ta situace už tam také nabývá takové trošku jiné momenty. Přemysl Otakar první, velmi zásadní panovník. Už z toho důvodu, že víme, že to byl nejstarší panovník, respektive nejstarší muž, který se dožil až 75 let, což v rámci přemyslovců je poměrně jedinečné. Ale tento muž, který měl za svou první manželku jistou Adlétu Míšenskou, s ní prostě spokojený nebyl a musel se s ní rozvést. Čili tady máme moment prvního rozvodu vlastně v českých dějinách, u těch hlav nejvyšších. A je to důležité z toho důvodu, že tehdy mohl toto provést jedině papež. A ten si za to nechal pořádně zaplatit. Kdybych to řekl lidově, takový rozvod ve 13. století to byla pěkně drahá sranda tedy. Protože to jsou některé zprávy, které ukazují, kolik to vlastně stálo. A stálo to opravdu hodně. A jak dlouho to také trvalo? Protože ta komunikace s Římem samozřejmě byla velmi, velmi zdlouhavá. Já si myslím, že místy byla i záměrně zdlouhavá, aby jak si se to všechno natáhlo. A tady je důležitá i ta druhá manželka Přemysla I., ta Konstancie Uherská, zakladatelka klášteru Porta Coeli, známého to kláštera. A samozřejmě to, co následovalo, protože přichází Přemysl Otakar II., samozřejmě intervence Václava I. můžeme trošku ponechat. A zase tam byl problém ten, že on proto, aby získal rakouské země, se jako 20letý žení s 50letou Markétou Máplerskou, což musel vědět, že přemyslovci tímto pokračovat nebudou. Ano. A on také dokázal s tím nějakým způsobem pracovat, protože jsou známé ty jeho momenty s některými jinými šlechtičkami, ze kterých potom povstala takzvaní opavští přemyslovci, což jsou dědici levobočka Přemysla Otakara II. To je ten moment, který tady nějakým způsobem fungoval a vlastně ti opavští přemyslovci fungovali až do roku 1351, kdy ta vedlejší větev přemyslovská vymírá. Vidíte, že překonali skoro půl století tu situaci pražskou nebo středočeskou, jak to nazveme. Nebo vůbec tu hlavní linii Vrbovou. No. A samozřejmě i tady byl rozvod a také byl velmi drahý, ale to už jsme opravdu v té druhé polovině 13. století, kdy vlastně ta moc přemyslovská vrcholí. A myslím si, že to bylo dáno zejména tím, že se
v těch středních Čechách, nejdřív na Českomoravské vrchovině, vlastně našli evropsky významné zdroje drahých kovů. Kutnohorské stříbro je fenomén sám o sobě, pražský groš z roku 1300, ten to jakýsi dotvrdil, ale to, co bylo předtím, to bylo něco nesmírně dynamického. Protože tady nebyla města, uvědomuji si. Tady nebyla města. Náhle za těchto přesledných Přemyslovců jsou zakládána města. Už něco bylo za Přemysla prvního a to jádro bylo za Přemysla druhého. A ta interakce s okolím, ta byla velmi dynamická, která končila, jak známo, na Moravském poli. A tam je hrozně zajímavé to, že vlastně dcera Rudolfa Habsburského se stává manželkou Václava II. Čili tam došlo o jakési usmíření mezi oběma dynastiemi a nějakým způsobem o zahlazení toho někdejšího nepřátelství. Víte, já si myslím, že ten Přemysl Otakar II. Byl tak trošku avanturista, že nebyl schopný přihlédnout k tomu, co se v té střední Evropě děje. Že tam je nějaká volba římského krále a jeho opomenuli, protože římský král v pojetí toho 13. století to byla většinou figura, která byla slabá. Přemysl byl všechno, jen ne slabá figura. Takže i tyhle ty momenty tady fungují, ale má to i právě ten dopad do našeho tématu, protože samozřejmě druhá manželka Přemyslova, Kunhuta, má onu romanci Záviš a Kunhuta. Záviš to byl Vítkovec. Tam je strašně zajímavé to, že on nepoužíval vlastně to označení rodové, aby se řeklo, že to je Záviš z Růže, jo? Nebo Záviš de Witego, jako Vítkovec. Ale on používal to označení de Falkenstein, což je bavorský hrad, kde on začínal jako mladý, tam byl správcem hejtmanem. A tento přídomek vlastně mu zůstal po celou dobu jeho kariéry, až tedy do roku 1290, kdy byl šťastně popraven u Hluboké tím Plknem, jak víme, že to bylo Plkno. Čili to byla velká story a vidíte, že ta společnost vrcholně středověká toto akceptovala. Že oni vlastně nejdřív žili určitou dobu na hromádce, ano, pak se vzali, měli i nějakého potomka, ale ta společnost to akceptovala. A máme tady ještě jeden takový velmi flagrantní případ toho, že se dalo i v temném středověku žít na hromádce, a to je vlastně Eliška Rejčka. Známá dvojitá vdova, já se domnívám, je tady spoustu žen, když někdo ve 22 letech je dvojnásobnou vdovou, to musí být velká smůla, myslím si. Že? A že vlastně ten život sotva začal a jakoby skončil podle těch středověkých zvyklostí. A tahle ta dáma kašla prostě proti proudu a rozhodla se, že prostě bude žít nějakým způsobem jinak. A to já myslím, že na ní je strašně moc sympatické. Ona se dala dohromady s tím předním, tehdy českým šlechticem, Jindřichem z Lipé. Žili v Brně, nebo nedaleko Brna. Založili tam ten slavný klášter, cisterciáček, ten, který má ten kostel z červených cihel, že? Pořídili tam nádhernou sbírku nebo nádhernou kolekci rukopisů, skutečně velmi exkluzivní. A tímto způsobem ona vlastně tu druhou polovinu svého života, možná že 2/3, prožila. A opravdu musíme to brát tak, že to bylo nějakým způsobem akceptované. A možná, když se nad tím zamyslíte, že tohle to mohlo být pro tu společnost zajímavější než ty věčné půtky, které měla Eliška Přemyslovna a ten její hubený manžílek Jan Lucemburský. Protože je ta známá zpráva, kterou jistě znáte, že když se brali, tak jemu bylo těch 14, byl to hubený, bledý chlapec a ona byla vyvinutá 17letá snědá dívka.
Čili už tohle to naznačovalo jakousi jejich různorodost a zárodek bližších konfliktů. Samozřejmě pokud víme, tak tady ta královská domácnost byla velmi konfliktní, patrně se tam i to nádobí, pokud v té době bylo nádobí, snad rozbíjelo, že a také myslím si, že to je základ toho, proč ten Jan Lucemburský pořád ty Čechy opouštěl. No? Že, protože se o něm kdysi psal, Josef Šusta ho nazval, že to byl král cizinec. Jiří Zpěváček ho označil, že to byl král diplomat. No? Že prostě on do té Evropy jezdil, získal různé výdobytky, Chebsko 1322 po bitvě u Milheimu, že? Získal Slezsko a i ten Jan vytvořil ten institut, který se jmenoval Corona Regni Bohemie, který vydržel až do Marie Terezie. Jo, to sdružení Čechy, Morava, Slezsko, obě Lužice. To jsou země koruny české. A skutečně ten základ byl položený v roce 1329. Čili Eliška žila do roku 1335, byla pohřbena na Zbraslavi. Mimochodem, já pamatuju před nějakými 30 lety, tam je takový kostel v areálu toho zámku a tam je od Šturzy taková symbolika, kdy je Přemysl Oráč za pluhem a má tam takové 3 niky. A tam byly lebky Elišky Přemyslovny, Václava II. A toho 3. teď vám neřeknu. Ale prostě bylo to tam, jaksi jako určité memento, protože tam byla vlastně připravena nebo proponována jakási přemyslovsko-lucemburská nekropole. Jakýsi chrám, který nějakým způsobem měl fungovat jako místo posledního odpočinku českých králů. Protože oni to neměli jasné, což je hrozně zajímavé. Někteří byli na Pražském hradě, někteří jsou v klášteře svaté Anešky a někteří tedy potom byli na té Zbraslavi, že? Včetně tedy nešťastného Václava IV. Ale to je jiné téma. Čili tohle to nějakým způsobem fungovalo a ta Eliška, myslím si, byla ráda, že ten Jan byl mimo. On, když se potom oženil podruhé, tak si vzal jakousi francouzsko-belgickou Beatrix Burgundskou, která v Čechách pobývala minimálně. On tam také měl nějaké potomky a to jsou ti Lucemburkové, kteří žili skutečně v tom Lucemburku. Jo, tam byla knížata lucemburská, která tam nějakým způsobem fungovala až do raného 15. století. No. Čili tohle je taková, řekněme, výjimečná situace. A když se podíváte na ty 4 manželky Karla IV., tak jo, to nebyly ženy, které si představujeme, že jsou choti takového prvního muže v křesťanském světě. Kromě samozřejmě té poslední, Elišky Pomořanské, která skutečně ty podkovy lámala. Byl kronikář doby Václava Karla IV., Krabice z Vojtmile, který toto zaznamenal. A můžete mi věřit, že Karel, jestli někdo uměl dbát na své PR, jak to vidíme dneska, že se nám proměnují politikové v tom či onom zabarvení, tak Karel toto uměl už ve své době jedinečně, protože on si dokázal vybrat takové kronikáře, kteří prostě psali to, jak on to chtěl. Jo? Což je strašně zajímavá věc, protože jeho mladší bratr Jan Jindřich, který byl vlastně markgrabětem moravským, ten na toto s proměnutím kašlal. A my vlastně nevíme, jak ti jeho 3 slavní synové, Jošt, Prokop a Jan Jindřich, kdy se vůbec narodili. Protože tady víme v Praze, víme i hodinu, kdy ten, který Přemyslovec vykoukl na tento svět, ale v Brně prostě se neví. Jošt tam je rozptyl asi 7 let. A to není žádný takový třetihodnotný člověk. To byl římský král určitou dobu. Jo?
Takže vidíte, že to, že Karel dbal na to, aby to nějakým způsobem mělo jakousi fazonu, bylo strašně důležité i pro české dějiny. Nejenom pro něj samotné, ale i pro tedy české dějiny. A skutečně on si bral tu Elišku, když jí bylo asi 14 nebo 15 let. A píše se, že to byla žena velmi vyspělá a silná. Ona přežila o 15 let jenom. Zemřela v roce 1393, ale také to bylo důležité, protože tam byla celá řada dětí, kterých bylo víc, než porodili ty jeho 3 manželky dohromady. Takže samozřejmě tam byl Zikmund, tam byl Jan Zhořelecký a některé ty princezny, takže to byl trošku jiný svět a já se osobně domnívám, že Karel nehleděl jen na to, aby mu přinesli nějakou tu zemi, nějaký to knížectví. Ty zisky těch dam nebyly moc velký, ale také, aby to byla určitá strategie i z toho pohledu, aby moc nepřerůstali přes hlavu. Víte? Protože to potom se ukazuje u těch jeho synů, protože Václav byl v tomhletom ohledu strašně divný, už z toho pohledu, že on šáhnul po jedné bavorské hraběnce, a když jí zakousl pes na Karlštejně, tak šáhnul po druhé. Já myslím, že on se ani moc nerozmýšlel, ale že to manželství u něj bylo takové funkcionalistické. Prostě když je panovník, má být žena, to není jako Rudolf II. Ten tu manželku už nepotřeboval. Jo? Ale ten Václav ji ještě potřeboval. Takže sáhnul prostě do Bavorska, tam těch princezen byla řada a tak si takovou nějakou získal. Že? Tož je, myslím, já to nechci vulgarizovat, ale mně to tak někdy přijde, že vlastně taková ta interakce těch 2 manželů byla velmi taková volná. A svědčí o tom, já jsem kdysi si prohlížel nějaké listiny, které byly poslány do města Štrasburg, kde je strašně tlustý diplomatář a ty věděli, co se v Evropě šustlo. A tam byla zpráva velmi stručná a velmi výstižná pro tuhletu dobu. Král Václav se odebral do ložnice své manželky a setrval tam 3 dny. To byla celá zpráva, skutečně asi 3 řádky v té němčině konce 14. století. A ta skutečně byla o tom, že nějaký kupec, který pobýval v tomhletom regionu, prostě zanechal tuto zprávu, protože ta Evropa chtěla vědět, co ten Vencel dělá. Pořád nezapomínejme, že to byl římský král. Čili to byla jedna z klíčových figur evropské politiky té doby a oni potřebovali vědět, co tak asi udělá. No. Takže ty jeho 2 bavorské manželky, myslím si, že to byl takový trošku jaksi jeho přívěsek, protože on měl i jiné spády a jiné choutky. Ale to tady řešit nebudeme, protože ku podivu trošku podobný byl i ten jeho mladší nevlastní bratr Zikmund. Zikmund měl jednu výhodu. Zikmund jako jediný z těch potomních králů se narodil na Pražském hradě, když to Václav se narodil v Norimberku. Toho trošku jako posouvalo jinam, protože Karel měl Norimberk velmi rád a rád tam pobýval. A Zikmund, když potom nějakým způsobem dospíval, tak pro něj bylo určeno, že by se mohl stát uherským králem. A tam byla královská dcera, jediná dědička, a ta se jmenovala Marie. A on s ní byl ženat asi 2 roky, kdy tato žena umírá, a on byl tak jako dlouhá léta na volné noze. Když si vzpomenete na ty Vávrovy filmy, tak tam je představen jako téměř nějaký turecký sultán, který tam má takové ty stany různé, což myslím, že je poněkud ahistorické, ale to není podstatné. On v tom roce 1408 se oženil podruhé a vzal si jistou Barbaru Celskou. Ta je v dnešním Slovinsku, taková lokalita, a tam byl jakýsi zase šlechtický rod. A tady ta dáma je zajímavá tím, že se o ní strašně dlouho tvrdilo, že je čarodějnice. Že pěstuje černou magii a takové ty momenty, prostě, které odporovaly té křesťanské dogmatice té doby velmi silně. A
skutečně má to i jakousi dobovou reflexi, kdy tedy tato žena dobrá byla nějakým způsobem pomlouvána, ale to, co je podstatné, když ona zemřela, tak byla pohřbena dočasně v chrámu svatého Víta. Což, myslím si, je nepředstavitelné, kdyby to byla nějaká pochybná existence, že by ji jaksi uložili do prvního chrámu v zemi. Čili to je zajímavé. Nesmíme v tomhle ohledu zapomínat, že tito dva, Zikmund a Barbara, povili jedinou dceru a ta se jmenovala Alžběta. I poslední Lucemburkovna se jmenovala Alžběta, ale to byla dcera Jana z Hořeleckého. A tady je důležité pro nás vědět, že tahle ta dcera Zikmundova porodila v Komárně, tam bylo tehdy jaksi reprezentační sídlo těch uherských panovníků, porodila jistého Ladislava, pro kterého se vžilo označení pohrobek. Stalo se to 128 dnů, já jsem to kdysi počítal, 128 dnů po smrti jeho otce. Což byl významný Habsburg, který otáčí to kolo dějin ve prospěch habsburské monarchie v těch 30. letech 15. století. Ale potom vlastně tady je velký, víme, že Ladislav Pohrobek umírá na leukemii jako 17letý, že ho tedy neotrávil Jiří z Poděbrad. A Jiří z Poděbrad měl také jednu velmi silnou ženu, která už nás zase zavádí zpět do českého prostředí. Protože Jiří z Poděbrad měl 2 manželky, měl Kunhutu ze Štemberka, která mu porodila asi 8 dětí během 7 let a umírá asi jako 28letá, ale pak si vzal jistou Johanu z Rožmitálu, což byl tehdy velmi významný panský rod, vzpomeňme tu cestu Rožmitál z Čech až na konec světa, to je ten rod. A tahleta dáma, to byla asi jeho alter ego, protože ona dokázala spravovat i to království v té těžké době, kdy si Jiří, tak říkajíc, naběhl na ty různé kruciáty a konflikty s uherským Huňádym, Matyášem Korvínem, že? Čili ona byla velmi významnou vladařkou a když Jiří zemřel v tom roce 1471, tak ona dokonce byla zemskou správkyní a svolávala zemské sněmy, protože tím nástupcem byl samozřejmě Vladislav Jagellonský, v té době 15-16letý junák, a ten stroj českého státu ona v určitou dobu skutečně velmi silně ovládala. Ona umírá někdy v roce 1476, údajně na boj. Ale to vlastně, když se nad tím zamýšlíte, tak po strašně dlouhé době tady máme nějakou osobu narozenou v Čechách, mluvící česky, která zásadním způsobem promlouvala do českých dějin. A to je moment, který bychom neměli jaksi opomíjet. A ta intervence Jagellonské samozřejmě bylo skončené oněmi bažinami té bitvy u Moháče 1526. Ale tam byla jiná silná žena a to byla manželka právě Ludvíka dítěte, to byla Marie Habsburská, což byla sestra Karla V. a Ferdinanda I. A tahle ta dáma poté, co se stala asi 21 letem vdovou, ta vdovou zůstala. Když se díváte na dobové vyobrazení, nacházíte ji jenom v černém. Jenom v černém. Ona byla místo královna v Nizozemí dlouhá desetiletí a vlastně svým způsobem chránila záda těm svým 2 velmi úspěšným bratrům, kteří se poměrně dlouho neměli rádi, nakonec se tam nějakým způsobem dohodli. To znamená Karla V. a Ferdinanda I. Ale to 16. století už nám rozšiřuje to spektrum jaksi těch významných žen,
že už nemáme jenom ty královny, ale jsou tady i jiné osoby. A skutečně to souvisí s nějakým vývojem, dejme tomu, sociálním, ekonomickým a s biznesem, protože v té druhé polovině 16. století máte celou řadu žen a dokonce vdov, které podnikaly na finančním trhu soudobé. Byl jsem překvapen, že třeba rožmberské dluhopisy, tam jsou strašně vysoké dluhy. A najdete tam řadu vdov, anebo žen, které půjčovaly jak Vilémovi, tak jeho mladšímu bratrovi. Je to velmi zajímavé, protože když se snažíte zjistit, jaký byl třeba jejich sociální původ, tak mnohdy to vůbec nenacházíme. To znamená, že to byly měšťanky, které nějakým způsobem, ať to byly vdovy, protože ty měly takový svébytný status, ale mohly to být i vdané ženy, které nespoléhaly na to, což jim jejich šlechtický manželé přinese za finanční prostředky. Je to velmi zajímavá věc a skutečně právě ty dluhy těch šlechtických rodů, ať jsou to Ružomberkové, ať jsou to Lobkovicové, nebo páni z Hradce, tam najdeme řadu žen, které bychom zařadili do městské společnosti, které byly velmi významnými finančnicemi. A dokonce, když trošku popojdeme ještě, tak tam se setkáváme s prvními ženami, které byly schopné, byly to po mém soudu manažerky své doby. Ať to byla Magdalena Trčková, anebo Kateřina ze Žerotína. Zastavme se chvilku u ní. Karel Starší ze Žerotína, to byla legendární postava moravských dějin. Někdy se bere, že to byl nejvýznamnější Moravan té starší doby. A on to byl také první moravský hypochondr, protože on skutečně, existují jeho zápisky, prosím vás, ten jeho den vypadal asi, tak on se probudil, teď zjistil, že ho píchlo tadyhle, tak šel, zapsal si to. Dnes ráno mě píchlo za levým uchem. A tohleto on si zapisoval prakticky celý život. No. A potom napsal několik dopisů svým přátelům, tu francouzsky, tu latinsky, prostě tímto způsobem se vyčerpal a ty jeho majetky spravovaly, on měl 4 manželky. Jo? Měl větší spotřebu těch žen. A zejména ta Kateřina, ta potom byla, tuším, že od roku 1614, to znamená, že Žerotín byl ročník 1569, tak si spočítejte, že mu táhlo skoro 50. Žil až do roku 1636 a tahle ta Kateřina, ta skutečně, když čtete ty její korespondenci, jak řídila ty žerotínské majetky, tak jste překvapeni. To za ní ne, samozřejmě někdo psal, ale ona to diktovala. Čili ona, myslím si, že to je jedna z takových prvních žen, která v tom manažerském slova smyslu ovládala ty rodinné majetky Žerotínů. Samozřejmě oni měli několik větví, ale ten Žerotín nejslavnější, který byl takovým skeptikem vůči stavovskému povstání, který byl v domácím vězení, pak byl vypovězen a tak dále, ten skutečně měl takovouto manažerskou manželku. A když už jsem řekl tu Magdalenu Trčkovou, to byla velmi zajímavá dáma též, protože tam měla stejné schopnosti. Jsme někde kolem Bílé hory a ona, a to je zajímavé, když o té dámě ještě budeme hovořit, protože nesmíme zapomenout na jistou Polixenu Lobkovic, Elizabeth z Karlštejna. A když tato měla problémy právě za toho stavovského povstání, tak ona předala správu svých majetků na tu Magdalenu Trčkovou. A ta Magdalena Trčková dokázala spravovat i poměrně značné statky téhleté pernštejnské dámy velmi znamenitým způsobem. Ona byla chotí toho Erdmana Trčky, který byl zavražděn s Valdštejnem 29. února 1634 v Chebu. Čili tahleta žena v té těžké době po bitvě na Bílé hoře zase byla dokonalou správkyní svého majetku. A tím se zásadně liší od již zmíněné Polixeny. Mimochodem je zajímavé, Polixena se narodila v 60. letech 16. století, my nevíme přesně kdy. Je několik odhadů,
Protože onen Vratislav z Pernštěna měl 22 dětí, vážení. 22, které všechny porodila Maria Manrique de Lara. Všechny. A není tam jistota, kdy se která ta osoba narodila. U Karla víme i hodinu, před 200 let zpátky. Ale u těch Pernštejnů tam prostě to brali velkorysenou, tak zase máme další přírůstek. A tam je zajímavé to, že ta Polyxena k tomu měla úplně odlišný vztah než ty dvě dámy, které jsem předeslal, protože ona získala od Vilema z Rožmberka, kterého si jako 20letá brala, bylo mu přes 50, tak získala Roudnici, což bylo jedno z nejbohatších panství v Čechách té doby. Bylo v Polabí, úrodné, prostě fungovalo tam to jezero a tak dále, všechno běželo. A aby to běželo, tak oni měli každý rok končili v pasivu. Proč? No protože ona ty prostředky z té kasy prostě odebírala. A tehdy už byly takové finance, že oni byli schopni spočítat, jestli jsou to aktiva nebo pasiva. A když si potom vzala Zdeňka Vojtěcha Popela z Lobkovic v roce 1603, no tak oni měli, každý jel na své triko svoje dluhy. Oni měli společné manželské dluhy, potom Zdeněk měl svoje dluhy a ona měla také dluhy. A skutečně, když to sledujete, tak z dnešního pohledu, ano, nacházíme i v dnešní době podobné figury, ale v té době to bylo něco poměrně neobvyklého, protože tam máte takovou situaci, že byly takzvané pobělohorské konfiskace. To znamená, že spoustu půdy bylo zabráno a ty majetky se prodávaly. A ona tam měla určitý hlas a věděla, co se bude dít, protože její manžel byl nejvyšším kancléřem království českého. Takže ona sice nebyla členem té komise, ale prostě věděla a ty statky nabírala téměř vidlemi. Čili měla ohromný majetek, získala, který byl vlastně na dluh. A to jejich zadlužení bylo skutečně tedy neobyčejně vysoké. Já vždycky říkám, že to byla první česká milionářka v záporných číslech. To znamená, že ten jejich dluh skutečně překročil až 1 000 000 korun výšinský. Což byl skoro dvojnásobek rožberských dluhů. A to byly nejvyšší dluhy šlechtického rodu v českých dějinách. Čili vidíte, že tady ta doba renesanční, dejme tomu, má tu schopnost, že už, když to řeknu blbě, generuje určité osoby, že už to není jenom mužská společnost, která je schopna vydělávat peníze a úspěšně hospodařit, ale přicházejí i tyto ženy. A já si myslím, že tam došlo právě i po té Bílé hoře k jistému přetržení, které bylo způsobeno tím, že se sem dostalo řada zase nečeských, nejenom rodů, ale také nečeských, dejme tomu, žen. Protože když se díváte na to, jakým způsobem fungovaly třeba manželky habsburských císařů z pohledu českých dějin, tak jejich reflexe je velmi malá. Samozřejmě nemůžeme zapomínat na jistou Marii T, ale to je jiné téma. Čili když to přehlížíme, těch mnoho set let, tak vidíte, že to má takové určité vlny. Já myslím, že je na tom zajímavé, že určitá doba jakoby těm ženám velmi přála, ten raný středověk, a určitá doba jim velmi nepřála. Ku podivu je to ta doba lucemburská, kdy teda to ego těch Lucemburků bylo po mém soudu velmi silné, alespoň v těch jejich aristokratických domácnostech. Čili já bych v tomto momentu skončil a budu očekávat vaše otázky. Zatím děkuji. Prosím, máme nějaké otázky? Já bych měl. No. Vy jste mluvil o ženách, o těch, co byly jako osobnosti kladní. Mě by zajímala Kateřina z Komárová, to je úplně protiklad. Ano, to je pravda. Tam je sporné to, do jaké míry ten její příběh je reálný a do jaké míry není reálný.
Protože ty kriminální příběhy, dejme tomu 16. století, ty mají svoji limitu v tom, že jednak jsou nemnoho výmluvné a někdy naopak zase jak se to řekne, přisazují těm pachatelům, že toho způsobili víc, než bylo možné. Ano, tady došlo k určitým jaksi kriminálním záležitostem, ale nebylo to toho rázu, jak se někdy říká, že to byla nějaká čachtická paní tohle regionu. Prosím vás, otázka, jaká byla čachtická paní, to je zase jiné téma, protože známý Juraj Jakubisko z ní udělal já nevím co. A ten problém toho filmového zpracování, že oni ti režiséři vždycky mají takhle velké oči a potřebují z toho prostě udělat spektákl. Ne, já nechci, aby vytvářeli nějakou rekonstrukci, ale aby ta realita nebyla úplně postavená na hlavu. Totež ale je o některých spisovatelích, kteří jsou schopni z marginálního příběhu prostě udělat obrovské téma, obrovský skandál. Protože víte, že dnešní společnost těch skandálů žije. Že už se hledá, jo, co zase udělala ta či ona. A já myslím, že to tak trošku bylo i pro tu dobu renesanční nebo pro tu dobu 16. století, kdy, dejme tomu, jakési zmínky, že se něco stalo, zavdali to, že se to nafukovalo. Protože když sledujete některé historické zprávy třeba z husitské doby, tak tam je ta zpráva 2 řádky, a za 50 let už je to 3 stránky a za 100 let už je to 15 stránek. A já myslím, že to je stejný případ tyhle dámy, kdy prostě ano, má to historický jádro, ale to jádro je prostě přifukovaný a zvětšovaný, jak už to tak bývá. Jako, jo. Takže takhle já bych to nějakým způsobem vnímal. Ale tam existuje soudní spis. Ano, jistě. Zase, tam je ta stránka věci, že co si představit pod těmi soudními spisy třeba toho 16. století, které jsou relativně nevýmluvné, protože když jdete po těch soudních spisech do té mladší doby, tak tam už třeba máte výslechový protokoly a tak dále. Tady máte jakousi sumarizaci toho, co se stalo, ale tam je otázka té verifikace. Jo? Mohlo to být nějaké nařčení, nebo že z určitých důvodů ta dotyčná osoba měla být nějak dehonestována, nebo prostě jaksi likvidována, že? Takže to já jsem v tom poměrně hodně skeptický, protože ty jsou prameny. Ty se prostě vyvíjely v čase a to 16. století je pro ně takovou dobou krystalizace, kdy teprve vznikají a to, co třeba se jednalo, já nevím, týden nebo 14 dní u soudu, tak potom je to sumarizovaný do 2 stránek. Jo? Čili v tomhletom já jsem trošku skeptický. Jakkoliv to může realita být, ale čím ta realita je nabouřelejší, tím je to pro mě podezřelejší. Ja? Protože si myslím, že ta dobová realita je někdy velmi prozaická a teprve to pozdní zpracování tomu dá tu patřičnou šťávu. Prosím. Jste říkal v počátku, že na těch nejstarších dějinách je zajímavé, že se pohled na ně v čase proměňuje. Tak jsem se chtěl zeptat, jak se proměňuje vlastně pohled na to, odkud pocházela kněžna Ludmila. Jedna teorie je, že někde od Mělníka. Ano, Pšov. A druhá zase už z polabských Slovanů. Tak jak to je dneska? Já se přiznám, že to nevím. Co naši archeologové, protože zase to je strašně zajímavá disciplína, když vidíte, jak ti dobří lidé se v té zemi hrabou a potom, co z toho vytvoří. Jo? To mě mnohdy fascinuje, já se omlouvám všem milovníkům archeologie a archeologů, ale já to tak někdy vnímám, že prostě vy vidíte v zemi, já nevím, nějaký starý dřevno zetlelý a teď už je z toho celý dům, jo? Teď už je z toho celý statek, čili ty archeologové, to máte třeba rekonstrukce hradů, to je to tež. Jo? Máte 2 zdi a už z toho, jaký tam byl. Čili já se omlouvám, ale
co do teorii o kněžně Ludmile nejsem informován. Zcela poctivě vám to řeknu. Prosím, má někdo další dotaz? Třeba budu informovanější. Já se ještě zeptám na úplně bájnou kněžnu Libuši, protože... Na to jsem zapomněl. Vidíte? Protože Kosmas o ní mluví, že jo, a prostě asi na tom Přemyslovském dvoře se nějakou tu ústní tradicí předávali. Ano. Já jsem letos se dostal do té rotundy svaté Kateřiny ve Znojmě, což je neobyčejná stavba. A tam máte vlastně ta přemyslovská knížata do toho roku 1134, ale máte tam také scénu, kdy přichází poselstvo k Přemyslu Horáčovi. Tam on je skutečně za pluhem a takhle na stromě visí ty líkové nebo líčené střelice, což je součástí téhleté přemyslovské pověsti. A dokonce Karel má takzvaný korunovační řád, to je z roku 1347, kdy měl být jaksi korunován českým králem. A tam je součástí toho, že před tou korunovací se jede dnešní Husovkou na Vyšehrad a tam jsou chovány ty líkové nebo líčené střelice. A to jsme ve 14. století, třeba ale skoro 400 let předtím, než se to bylo. Čili z tohoto pohledu já si myslím, že ta pověst má reálný jádro. A nebo, že to byla zásadní pověst těch raných přemyslovců, protože oni si to nechali vymalovat do té rotundy. Jo? Ale ta rotunda je sama zajímavá tím, že je poměrně hrozně veliká. A nebyla to žádná zámecká kaple toho údělu znojemského. To prostě byl velkofarní kostel. Kdo zná Starý Plzenec, tam je rotunda Petra a Pavla. A zatím je to hradiště. Jo? A to též bylo i v tom Znojmě, protože to byl velkofarní kostel, kam chodili ti podaní z toho podhradí se prostě modlit. A to též je v tom Starém Plzenci, čili taková ta jaksi představa, že to byla nějaká hradní kaple nebo hradní kostel, to je naprostý nesmysl, protože to bylo určeno právě těm jaksi podaným toho knížecího hradu, protože to byl jeden z velkých jaksi údělů, to bylo to Znojemsko, že jo. Čili já si myslím, že ta pověst má reálný jádro. Prosím, mám ještě někdo otázku? Prosím. Pane profesore, prosím pěkně, já to teďka maličko asi toho dám víc. Váš názor. Mluvíme o tom středověku, vy jste tady ten termín vůbec nepoužil, což za to děkuju, v podobě temna. Asi nějaký to přirovnání, protože díky tomu Jiráskovi tu dobu takhle popisujeme a ona taková nebyla. Aspoň podle všech těch ostatních. Váš názor na to? Jestli můžu další věc. Váš názor? Kdybyste podrželi, já zkusím na to rychle odpovědět. Je taková představa, že byl středověk temný. Já jsem hluboce přesvědčen, že to je mylná představa, která má zpětnou projekci třeba událostí 20. století. Já si myslím, že středověk, když se díváte třeba na rukopisy středověké, anebo na ty nástěnné malby, které hýří prostě barvami, tak středověk nebyl temný. To si Čechu nemyslí. Prosím, vy jste se chtěl ještě zeptat. Další věc, když jste tady mluvil o té archeologii, mně se nabízí takové trochu přirovnání, ale i v té historii, protože to 9. století nebo 10. my to známe všechno z těch balad a ty balady je něco podobného, že něco takhle začne a takhle se to na to začne nabalovat a pak vlastně nevíme, jestli je to vůbec pravda. Dokonce jsem četl takový úvahy, že to vůbec nemuselo takhle být a že tady ty lidi vůbec nemuseli takhle být, tak nevím, jaký je váš názor tady na to? No to je samozřejmě, to je svébytná disciplína. Když sledujete ty české dějiny 10. století, tam je spoustu těch legend. A tam z nich se prostě ty záležitosti konstruují, tam nejsou žádná data. Tam nejsou žádná data, tam jsou určité souvislosti, pro které se hledá opora třeba u těch franských kronikářů a tak dále. Čili to je skutečně, když to historik A vidí takhle, tak to tak napíše.
Když to historik vidí úplně jinak, tak to napíše také tak. A proto jsou ty jejich rozpory, protože prostě to není exaktní materiál. To nejsou soudní protokoly, prostě to nejsou dokumenty, já nevím, z kanceláře Karla IV. To jsou prostě zachované určité příběhy, některé jsou dokonce z oblasti Kyjevské Rusy a tak dále. Čili ono to má takový středoevropský horizont nebo spůher. Čili představa, že z toho vytvoříme jakýsi jednotný homogenní proud těch dějin, je strašně složitá. A myslím si, že na tom si vylámali zuby mnozí, kteří se snažili z toho konstruovat tu realitu. To se nejde, podle mě to nejde. Měl jste ještě nějakou otázku? No, už budu končit. Já okay. Váš názor, já jsem slyšel takovou úvahu, nebýt Bílé hory, neměli bychom renesanci. Co si o tom myslíte vy? Počkejte, to jsou dvě různé věci. Já myslím, že ta renesance předcházela Bílé hoře. Máte doklad nejstarší renesance v Praze, máte okna Vladislavského sálu. A to je rok 1500, tam je to napsané. Jo. Na Moravě to bylo trošku dřív, protože na Moravě přicházela ta renesance z Uher. Jo. Čili tohleto, já bych tuhleto souvislost prostě neviděl. Je to jako poněkud dvojí promítání jaksi mladší minulosti do té starší. Jo. Čili to bych nebral, upřímně řečeno. Já jsem jenom, jak jste mluvil o těch historicích, jak si možná i vymýšlejí, tak mě napadl citát jednoho francouzského revolucionáře. Historie je lež, na které jsme se shodli. Může být. Může být. Prosím vás, jeden moment. Vy víte, že byla velká francouzská revoluce. A my jsme se všichni učili ve škole, že to odstartovalo dobytí Bastily. V té Bastille bylo 7 vězňů, jestli to nevíte. 7. To je takhle a takhle. No. Čili, jestli toto byl signál, to je prostě jistá konvence, že se na tom historikové dohodli, že prostě toto odstartovalo ty události, které ve Francii vedly k těm různým krvavým záležitostem a tak dále. No. Čili to, co vy říkáte, naprosto, já s tím souhlasím. Tak, má ještě někdo nějakou otázku? Prosím. Ne, ani František Kyša nemá otázku. Ani František Kyša nemá otázku, tak ne. Tak já vám děkuju. Děkuju. Já panu profesoru děkuji, protože bylo to velice zajímavé a vám taky děkuji za účast a jenom bych připomněl, že 3. prosince máme další besedu v pivovaru s Tomášem Koutkem o historii piva a pivovary na Berounsku a okolí. Děkuji.